Cože? Mám být tu čas, když se nasereš. Cože? Teď máš tu čas, když se nasereš z toho. Vyšli tak znova, jdeme to znova. Já to až natáčím, takže. Udělej to znova. Hej, já mám 128 GB do SD kartu, takže já to buď zpíval. Až mi to dobře, až pamatuju. Ty se proč? Dobře, můžu začít znova. Počkej. Zabaň jako Luďku. Počkej. Smells like Teen Spirit. Hej, ale když se bude do písničku, mám rád Komezivár. Komezivár je dobrý, tak prosím. Bane.